Dějiny a vládci Ruska. Část 28. Poslední. V dějinách každé země nalezáme období zkázy, rozkladu a zmaru. Vždy byla takováto neblahá období postižených zemí zaviněná osobou vládce. A je zcela hostejné, zdali se jednalo o krále, sultána, diktátora či prezidenta. Pokaždé, ať se nám to líbí či nelíbí, pokaždé je rozhodujícím faktorem směřování země toho, kdo má největší moc. V současné době ve státech s prezidentským politickým systémem je takovým člověkem prezident. V zemích s parlamentním systémem to je pak premiér. V Ruské federaci po rozpadu Sovětského svazu vznikl politický prezidentský systém. A tak za skázou nebo rozvojem země stojí vždy prezident. U Borisa Jelce na to znamenalo, že stát byl rozdáván zahraničním korporacím, vznikali až neskutečně bohatí oligarchové, kteří poté, co si upevnili moc, začali ovlivňovat i politiku. Ostatně je to tak ve všech dnešních státech světa, že ti, kdož mají velké majetky, ovlivňují politiku a tím směřování státu. A normální lidé, obyvatelé těchto států, se dostali do role ovcí které sice tu a tam hlasitě zabečí, ale na nic víc se nezmohou. A hlavně, všechno platí ze stále vyšších a vyšších daní. Současný svět je prostě takový. Ale nyní se už vrátím zpátky k Rusku a k volbě prezidenta na druhé volební období Borise Jelcina. V červenci 1996 se Jelcin naprosto bez problémů dostal do druhého kola prezidentských voleb. Byl samozřejmě podporován všemi významnými podnikateli země, těmi nejbohatšími a jak by také ne, když jim tento člověk, stejně jako jeho předchůdce Gorbačov, pomohl k pohádkovým bohatstvím. V prvním kole voleb se Jelcin umístil sice na prvním místě, ale nepřesáhl potřebných 50% hlasů. Druhý, a tedy tím, kdo postoupil do druhého kola prezidentských voleb, byl komunistický kandidát Gennady Zyuganov. Ten jen omálo porazil třetího v pořadí, nám již známého generála Lebedě. Hned po prvním kole se sešel jeden z černých představitelů oligarchů, Boris Berezovský, právě s generálem Lebedem a nabídl mu za to, že podpoří Jelcina místo předsedy Rady bezpečnosti Ruské federace. Jelcin byl o tom samozřejmě informován. Ve druhém kole pak Jelcin získal 54,4% hlasů, porazil Zjuganova a stal se podruhé ruským prezidentem. Jenomže ono to asi s těmi tehdejšími prezidentskými volbami v Rusku nebylo zase tak křišťálově čisté protože Zyuganov se proti výsledkům voleb ohradil s tím, že bylo z hlasy manipulováno ve prospěch Jelcina. Komunistická strana Ruska podala několik žalob na neplatnost voleb, ale nakonec na základě výnosu soudů výsledky voleb uznala. Zyuganov tehdy prohlásil, že tvrdé vyžadování a spochybnění výsledku voleb by mohlo v Rusku způsobit občanskou válku, což v žádném případě nechtěl. Jelcin hned po volbách vyhodil z vlády ministra obrany Pavla Gračeva, což bylo také součástí dohody s generálem Lebedem. Jelcin hned po volbách jmenoval osoby, které vedly, ale také financovali jeho volební kampaň na nejvyšší místa ve státních funkcích. A tak se stal Anatolij Čubajs hlavou prezidentské administrativy, Vladimír Potanin, další z oligarchů, prvním místopředsedou vlády, a Boris Berezovský, jeden z nejvyšších oligarchů, se stal zástupcem předsedy Rady bezpečnosti Ruské federace. A teď dávejte bláště pečlivě pozor. Nyní se ukáže, co byl Jelcin zač. Volby se konaly v červenci 1996. A Jelcin v nich nad Zuganovem, aspoň se to oficiálně tvrdilo, především tím zvítězil, především tím, že jej ve volbách podpořili voliči generála Lebedě, který je o to požádal, když skončil až na třetím, to znamená nepostupujícím místě. A Jelcin ho hned v červenci jmenoval do zmíněné funkce předsedy Rady bezpečnosti. Ale již v říjnu téhož roku Jelcin vyhodil generála Aleksandra Lebedě z tohoto místa. A vy měl důvod, On totiž generál Lebeď byl velice schopným člověkem, vojákem i politikem, a hlupák opilý Jelcin se ho tak bál, že ho nakonec nenáviděl. To se občas stává, že? Tak tím důvodem vyhazovu bylo obvinění Lebedě v médiích, poplatných samozřejmě Jelcinovi, že je Lebeď Bonapartista. Což znamenalo, že by chtěl nejraději uzmout veškerou moc pro sebe za pomoci armády. To se z vás samozřejmě, ale zde je vidět, jakým způsobem se využívají poplatná média. Ze vše, jen když kdy se tomu dá patřičná, i když vymyšlená omáčka. A lid tento spolkne i s navijákem. V listopadu roku 1966 se musel Jencin podrobit vážné operaci srdce proto ještě před touto operací podepsal degret s názvem o dočasném plnění povinností prezidenta Ruské federace, kterým v období hospitalizace prezidenta přicházejí prezidentské pravomoci do rukou premiéra Viktora Černoměrdina. V nemocnici pobyl Jelcin několik měsíců, ale nejdůležitějším faktem bylo to, že po probuzení z narkózy po operaci ob srdce navštívili Jelci na jeho nejbližší spolupracovníci s obavami, že po ukončení hospitalizace nevrátí Černomyrdin prezidentské pravomoci do rukou prezidenta a tak Jelcin ještě na lůžku intenzivní péče dopisem si vyžádal od Černomyrdina takzvaný jaderný kufřík. Tak byl, jak jsem mi řekl, několik měsíců prakticky neschopen vykonávat funkci prezidenta, ale jaderný kufřík měl ve své moci. V současné době se snášejí na hlavu běloruského prezidenta Lukašenka a ruského prezidenta Putina výtky, že se snaží obnovovat sovětský svaz a další různé výtky. Jenomže Putin nebyl tím prezidentem, který smluvně zavázal Rusko a Bělorusko spolupracovat. Ve skutečnosti to byl právě prezident Boris Jelcin. Který v dubnu roku 1997 se sešel s Lukašenkem a podepsali smlouvu o Unii. Putin a Lukašenko nyní pouze tuto smlouvu vypracovanou Jelcinovou administrativou plní. O době vlády Borise Jelcina v Rusku lze říci, že to byla doba naprostého rozkrádání obrovského majetku za příčinění prezidenta Jelcina ale i doba neustálých afér, ať už skutečných nebo jen vymyšlených a sloužících na odstranění jelcinových konkurentů. V roce 1997 se měl údajně, a to prosím zdůraznuju, údajně, plánovat proti Jelcinovi puč pod velením generála Rochlina. Později, zřejmě ze strachu o život, někteří další generálové, například generál Koržakov, potvrdili, že byly součástí plánování převratu, ale historikové a badatelé tento fakt vehementně popírají. Sám generál Rochlin se měl o převratu vyjádřit, že to jen kde si řekl pod vlivem alkoholu a že se ve skutečnosti nic takového neplánovalo. Nicméně Jelcin nechal tohoto generála sledovat tajnou službou FSB, a představte si, že jen o rok později tedy v roce 1998, byl generál Rochlin zavražděn. A kdo si myslíte, že byl za tuto vraždu stíhán a soucen? Jelcin, tajná služba, ani náhodou. Byla to Rochlinova manželka Tamara, která to však naprosto odmítala. Veřejností byl Jelzin odsuzován a často i veřejně, že právě on stojí za Rochlinovou vraždou. Lidé už totiž měli vlády tohoto opilce plné zuby. Bylo to naprosto jasně vidět při pohřbu generála Rochlina. Jehož pohřeb se stal ohromnou manifestací lidu proti Jelcinovi. A Jelcin řádil Rusku i nedále. V březnu roku 1998 odvolal z premiérského úřadu Černomirdina a další ministry, kteří se již netajili výhradami k rozkrádání Ruska a pomalého nasouvání nadvlády západních korporací. Stejně tak se množily případy, že se do vysokých úřadů dostávali s Jelcinovou pomocí i agenti cizích rozvědek, především CIA. Na místo nich jmenoval Jelcin, tak na místo těch původních, co odvolal, takzvanou vládu mladých reformistů pod vedením premiéra Sergeje Kirjenka. A místo předsedů našeho známého Anatolie Čubajse a Borise Němcova. Ví se o všech, že intenzivně spolupracovali se západními státy a v jejich prospěch, což znamenalo samozřejmě v neprospěch Ruska a jeho obyvatel. A následovalo nevyhnutelně ne to, co následovat muselo. Veliká ekonomická krize Ruska, která vedla až k jeho neschopnosti splácet své dluhy tehdy Rubl skolaboval a vláda Borise Jelcina musela vyhlásit v srpnu roku 1998 státní platební neschopnost. Byla to velmi zlá doba. Ceny šly rapidně nahoru, platy naopak dolů. Nebylo peněz na vyplácení důchodů a různých dávek. Nebylo peněz na armádu. Takže ta se k veliké radosti západu ocitla prakticky v naprostém rozpadu. Z armády, která byla od druhé světové války považována za jednu z nejlepších a nejsilnějších armád světa, se zásluhou Jelcina a jeho kumpánů stala naprosto morálně, fyzicky a hlavně ekonomicky rozložená množina zoufalých lidí. Za toto vše mohl především Jelcin a jím jmenované vlády, což vyvrcholilo jmenováním vlády kolaborantů. Lidé se začali proti Jelcinovi a jeho vládě tak bouřit, že to vedlo k pádu vlády. Jelcin odvolal premiéra Kirienka, ale pozor, ostatní kolaboranty, především Borise Němcova, ve funkcích ponechal a opět povolal a chtěl jmenovat premiérem Černomyrdina, jenže toho už ruský parlament Duma neschválil. A proto jmenoval premiérem ministra zahraničí Evgenie Primakova. Ten byl poměrně populární, neboť v zahraniční politice prosazoval ruské zájmy, bohužel zbytečně, protože mu vždycky všechno zhatil Jelcin, který za pofiderní ceny a řády, které dostával, rozdával z ruského bohatství plnými hrstmi. Tehdy se mezi lidmi v Rusku běžně hovořilo o tom, že by Jelcin za flašku vodky prodal klidně i celé Rusko. Není proto divu, že se poctivý a slušný Rus Primakov velmi brzo dostal do konfliktu nejen s Jelcinem, ale i s jeho celou rodinou. Jako premiér totiž propustil Primakov tisíce politických vězňů, kteří seděli jenom za to, že měli jiný politický názor na Jelcina, nežli jaký směli tehdy rusové pod vládou tohoto člověka, tedy Jelcina, mít. Bylo to v Rusku tehdy nachlub podobné tomu, co se nyní děje za fialovy vlády u nás. Tehdy Premakov prohlásil, když pouštěl ony politické vězně, že musí mít více míst ve vězeních pro skutečné zločince, kteří rozkrádají ruský stát. A opět se do toho vložil jeden z nejmocnějších ruských oligarchů, Boris Berezovský. Ne nadarmo jej potom poslal Putin do vězení. Byl to jeden z nejhorších vydřiduchů v Rusku s napojením na západní mafie. Ale tehdy Berezovský rozpoutal proti Primakovovi obrovskou mediální kampaň a naléhal na Jelcina, aby Primakova odvolal. Ono totiž hrozilo, že se strašné podvody tohoto člověka dostanou na povrch, protože právě toto chtěli Primak, řekl, Primakov dělat co by premiér a proto Berezovský dělal, co jen mohl, aby premiéra zlikvidoval. No a jak to dopadlo? Jak jinak, když byl u moci neustále opilý Jelcin. V květnu roku 1999 Jelcin Primakova odvolal a jmenoval do premiérské funkce velmi poslušného ministra vnitra Sergeje Stěpašina. Jenže ani Stěpašin dlouho nevydržel. Najednou se vzepřel, když viděl, co se všechno děje, a i on začal pracovat ve prospěch státu a nikoliv západních korporací. A dne 15. května 1999 čelil Jelcin opět dalšímu pokusu o jeho odvolání. To bylo spojeno s několika Jelcinovými protiústavními aktivitami. Bylo jich hodně. Jelcin si s ústavou rozhodně hlavu nalámal ale asi nejvýznamnějším protiústavním činem byla dohoda o rozpadu Sovětského svazu v prosinci roku 1991. Tehdy byla totiž v ústavě Sovětského svazu zakotvena povinnost referent ve všech svazových sovětských republikách o tom, zdali chtějí být občané těchto republik samostatní nebo zdali chtějí být i nadále součástí Sovětského svazu. Tehdy bylo opravdu vypsáno referendum ve všech Svazových republikách. Ale ani v jediné, a to opakuji, ani v jediné Svazové Sovětské republice referendum nedopadlo ve prospěch odchodu ze Sovětského svazu. Lidé všech Svazových republik chtěli a přáli si Sovětský svaz zachovat. Jelcin a další zrádci vlastních obyvatel si však na výsledky, ústavních, na výsledky ústavních referent vůbec nebrali zřetel a sovětský svaz prostě zařízli. A právě to bylo 15. května 1999 jedním z důvodů pokusu o další odvolání Jelcina. Dalším faktorem byl Jelcinův puč v roce 90, 1993, ale i invaze do Čečenska. Ale ani jediné z těchto obvinění Jelcina a ta obvinění byla pravdivá. Nevedlo k tomu, aby ve státní dumě získalo dvoucetinovou podporu a Jelcin tak mohl být odvolán. Není čemu se divit. Jelcin vynakládal hodně úsilí, aby ve volbách do dumy prosadil své lidi. Obdobně, jako tomu bylo v říjnu 2021 ve volbách u nás. A taky tento pokus o záchranu Ruska před Jelcinem nevyšel. A co myslíte, že následovalo? Již 8. srpna 1999 Jelcin sesadil z funkce premiéra Sergeje Stěpašina, ale nejen to, odvolal celou vládu. Ta totiž přestala nějak moc poslouchat. Jenomže tady udělal Jelcin obrovskou chybu, která se mu nyní po celá desetiletí, která, kterou mu nyní po celá desetiletí vyčítají jeho západní loutkovodiči. I teď po smrti. Do funkce předsedy vlády dosadil tehdy naprho, naprosto neznámého a poměrně mladého Vladimíra Putina. O něm se domníval, že jej zpracuje tak, aby jako on sám byl poslušnou loutkou. Šeredně se zmílil. Ale Ono to tak nebylo hned od počátku. Na druhé straně i Jelcin, to je popravdě řečeno k jeho ctil rusko-srbské staleté přátelství a proto odsuzoval NATO a jeho válku v Jugoslávii a dokonce Jelcin varoval NATO před vysazením svých vojáků v Kosovu a jeho ukradení Srbsku tím, že by eventuálně nevyloučil ruský vojenský zásah v Kosovu. Bylo to ovšem jenom prázdné gesto. Ruská armáda v té době byla ráda, že vůbec ještě existuje, a na nějaký zápas, e, zásah vůbec nebyla připravena. Jugoslávie byla rozbombardována, infrastruktura zničena, tisíce lidí přišlo o život a ještě více lidí o sechu nad lavou. To všechno se tam dělo. A Jelcin mečel a raději tancoval s letuškou spitý potobraz. O tom, jak si politici zabezpečují dostatek peněz po odchodu z funkcí, kolují po světě spousty informací. Nikde na světě tomu není jinak. Nebo vy znáte některého z politiků, kteří po svém odchodu z vysoké politiky, politické funkce nastoupili do obyčejné normální práce ve svém původním povolání? Já ne. Nebylo tomu ani tak, nebylo tomu jinak ani s Borisem Jelcinem vypovídají o tom záznamy s veliké kauzy Mabetex. Pochybuji, že by ji někdo z nás dopodrobna znal, pokud vůbec ví, oč tehdy šlo a co to Mabetex znamenalo. No, oč. O prachy, o co jiného. Začnu povídání o této kauze jako z pohádky. Jestli pak víte, jak se to dělá, aby měl po politik po kariéře dost peněz? Jednoduše. Vymyslí se rekonstrukce, pokud možno velká, státního objektu a vybírá se firma, která poskytne největší všimné. Tak je to jednoduché. A přesně tohle udělal Boris Jelcin. Zahájil totiž program renovace a rekonstrukce interiéru Kremlu, budovy Dumy, a aby toho ještě nebylo málo, tak ještě ruské státní opery a proč interiéry a nikoli budovy, které to jakoby nepotřebovali. No je to prosté, ty budovy byly v pořádku, nebylo na nich co rekonstruovat. A tak se začaly rekonstruovat vnitřky. Tam se to nám vždycky nějak okecat pro veřejnost. Správcem těchto nemovitostí Kremlu byl tehdy lokaj Pavel Borodin. A ten vybral švýcarskou firmu Mabetex, která získala naprostou většinu zakázek. Že tam nebylo všechno v pořádku, zjistila švýcarská generální prokurátorka Karla del Ponte. A ta tvrdila, že firma dávala ruským úředníkům milionové až miliardové úplatky. O ně si ta firma samozřejmě navýšila cenu za práci, aby nepřišla zkrátka. Tak se to prostě dělá i dneska. Na popud švýcarské prokurátorky začal případ vyšetřovat v roce 1998 ruský generální prokurátor Jurij Skuratov. Později obvinil generálního ředitele firmy Mabetex Begieta Pačoliho z podplácení Jelcina a jeho rodiny. Poté, přesně to bylo 23. března 1999, začal Prokurátor Skuratov oficiálně vyjetko, vyjet, vyšetřovat majetkovou zprávu Kremlu a souběžně případ začala vyšetřovat i švýcarská prokuratura. A právě v tento den, tedy 23. března 1999, se setkala v Moskvě švýcarská generální prokurátorka se Skuratovem a domluvili se na společném postupu. Del Ponte. Se tehdy odmítla setkat s ruským ministrem vnitra Sergejem Stěpašinem, který vyžadoval informace o případu, protože mu naprosto nevěřila. Hned následující den byly provedeny prohlídky v kanceláři prezidenta Ruské federace Borise Jelcina. A případ se rozjel. Je samozřejmé, že Jelcina a jeho lokajové se snažili zdiskreditovat neoblobného generálního prokurátora Skuratova. A použili, jak to je bývá obvyklé, zaplacená média. V dubnu najednou odvysílila ruská státní televize video, ve kterém měl Skuratov údajně styk se dvěma prostitutkami. Skuratov popřel, že naviduje on, ale tehdejší ředitel FFSB následné agentuře po nechválně známé KGB jménem Vladimír Putin uspořádal tiskovou konferenci, kde prohlásil, že na nahrávce je skutečně Skuratov. Inu, v této době byl Putin poslušným slouhou Jelcina. A následovalo to, proč byla celá komedie sehrána. Jelcin, generálního prokurátora Ruské federace, který jej měl vyšetřovat z korupce, odvolal. Jenomže, v případu pokračovala švýcarská strana a generální prokurátorka Karla del Ponte vydala na správce Kremlu Pavla Borodina mezinárodní zatykač. Zároveň vypověděl při vyšetřování generální ředitel v švýcarské firmy Mabetek z že jelikos je v Rusku úplatkářství zcela běžnou záležitostí a v obchodní praxi běžně používanou, tak na začátku prosince 1999 potvrdil, že zaručil pět kreditních karet pro Jelcinovu manželku Najnu a jeho dvě dcery, Tatianu a Jelenu, stejně jako pro samotného Borise Jelcina. Začala být proto vyšetřována celá Jelcinová rodina, včetně prezidenta. Ale ruské justici se podařilo celý případ prodlužovat až do doby, kdy na místo prezidenta Ruské federace usedl Vladimir Putin. A protože byl zpočátku skutečně posudným slouhou Jelcina a západních korporací, okamžitě po nástupu do funkce udělil celé Jelcinově rodině doživotní imunitu. Peníze vracet nemuseli. Jen švýcarská firma musela od zakázky odstoupit. Tak prosím, takto se zabezpečují politici na svůj politický důchod. Myslíte si, že tomu je u nás jinak? Ani náhodou. A pojďme na další podivnosti za vlády Jelcina. Pak se ještě vrátím k tomu Putinovi, proč to udělal. V září roku 1999 došlo k teroristickým útokům na obytné domy v Moskvě, Volgogradu a Buinajsku. Podle komuniké ruské vlády šlo o organizovanou teroristickou skupinu Šamila Bazájeva, což byl radikální muslim z Čečenska. To jméno bylo u České republice dost známé. Nicméně pak byl spáchán podobný útok v Riazani, který ale byl spackaný. A místní riazaňská policie zadržela dva lidi s výbušněnými v tlumoku. A při vyšetřování vyšlo na najevo, že se jedná o agenty FSB a proto museli být propuštěni. Někteří novináři, ale i politici, proto začali podezřívat ruskou vládu a prezidentskou administrativu z organizování těchto útoků. <hým> Jeden z nejuznámějších generálů, už o něm byla řeč, byl to generál Alexander Lebeď, který byl poté, co jej Jelcin porazil ve volbách, odklizen a uklizen do funkce guvernéra Kresnojarského kraje, tak tento guvernér veřejně oznámil, že podezřívá Jelcina a jeho rodinu z organizování těchto útoků a podle něho úřady, úřady Basájeva pouze využili a dělali to proto, aby se Jelcinova rodina byla schopna udržet u moci. Aby měl zkrátka národ strach. A opět se zadařilo. Média, a to i naše česká, se předháněla v líčení Basájevových akcí Jenomže jinak se nestalo vůbec nic. A pak nastal čas, aby Jelcin vyhledal svého nástupce, protože mu pomalu končil druhý volební mandát a musel z funkce odstoupit. Již od roku 1996 hovořil o, jako svém, jako o svém nástupci o Borisy Němcovovi. Ten byl, stejně jako Jelcin, zaháčkován západními tajnými službami a docela se to o něm vědělo v Rusku. Nevědělo se ale také, že to je člověk, který je tedy Němcov, bezskrupulózní a tím pádem nebezpečný. Němcov byl guvernérem Nížného Novgorodu, který byl označován jako výloha Ruska. Němcov byl také Jelcinem jmenován místopředsedou ruské vlády za premiéra Kirjenka. Jelcinova dcera na Němcova tlačila, aby otci pomohl, když pro něj tolik udělal, bylo to v době, kdy čelil opakovanému pokusu o odvolání, a jen zásluhou Jelcina, tvrdila jeho dcera, se Němcov dostal na místo guvernéra nejbohatší oblasti v Rusku. Dokonce vzal Jelcin Němcova na konferenci do Helsinek, kde jej představil Clintonovi jako svého nástupce. Zkrátka, tlačil Němcova, co mohl. Nesmíme ale zapomínat na mocné oligarchy. Ti totiž hráli a stále ještě hrají v ruské politice velmi důležitou roli a nesmí se podceňovat. A oligarchové nikdy nezapomínají. Ještě v době, kdy byl Němcov viceprezidentem, zablokoval Berezovského snahu, aby byl Berezovský jmenován předsedou představenstva Gazpromu. Samozřejmě se mu jednalo o obrovské peníze, protože tento podnik měl a má rozhodující slovo při tvorbě ruského rozpočtu. Ale Němcov tam chtěl mít svého oddaného člověka a proto odstřelil Berezovského a ten mu to nyní oplatil. Berezovský totiž vlastnil nejvýznamnější média v Rusku. A jak mi Jelcin ohlásil možného svého nástupce právě Němcova, rozpoutal proti němu ve svých médiích až neuvěřitelnou kampaň. Navíc jeho popularita utrpěla, neboť Kyrjenkova vláda spolu s Jelcinem čelila výrazné ekonomické krize, krizi při níž dokonce hrozil státní bankrot. A co by znamenal? Například i to, že by se přestali vyplácet důchody nebo mzdy státním zaměstnancům, především v ozbrojených složkách, ve školství a také ale v policii. Po tomto mediálním ostřelu již neměl Němcov šanci, aby jej lidé do funkce zvolili takže se rád zase uklidil na gubernátorské místo. No jo, ale před Jelcinem stál problém, koho za sebe vyvolit. Dalším z možných kandidátů se jevil poslušný slouha Sergej Štěpašin. Jelcin ho jmenoval premiérem v roce 1999, nicméně za pouhé tři měsíce ho zase odvolal. Sám Jelcin ho ve své knize Prezidentský maraton popsal takto. Byl věrný, čestný, nikdy nezradil. A nebylo důvodu k rezignaci. Kromě jednoho, toho nejdůležitějšího. Byl nesprávný typ člověka v tehdejším boji. Byl potřeba někdo úplně jiný. Stěpašin však neměl žádnou podporu veřejnosti. Takže se u Jelcinu přemýšlelo o dalším kandidátovi. Až jednou přišel za Jelcinem jeho zeď. Jmenoval se Valentin Jumašev a řekl mu asi toto. A co bys říkal na Vladimíra Putina? Je mladý, je loajální, schopný, jako ředitel FSB velice úspěšný a hlavně nemá žádné škraloupy. S Putinem dokonce souhlasil i Berezovský, protože byl jeho osobním přítelem a měl to tak tedy Berezovský dobře promyšlené. Později se o tom Berezovský vyjádřil takto. Spočítali jsme si, že jmenováním premiérem by Putinovi mohlo přidat 20% na prezidentských volbách. Proto byl Putin jmenován premiérem, nikoli zvolen, jmenován. A tak Merzovský spustil ohromnou mediální kampaň na podporu Putina a zároveň i kampaň proti bývalému premiérovi Primakovovi, o něm školovali zprávy, že se také chystá kandidovat na prezidenta. Jelcin ve svém druhém období pokračoval až do 31. prosince 99. To ještě zdaleka nebyl konec jeho mandátu. Byl to špatný prezident. V posledních měsících jeho vlády měl ve veřejnosti podporu jen necelých 5%, asi 4,8%, což byl absolutní rekord v nenávisti vůči jeho osobě a způsobu vládnutí. Zároveň nad Jelcinem a jeho rodinou vysel Damoklův meč, Vyšetřování korupčního skandálu, do kterého se zapojila celá jeho rodina, a tak Jelcin, nebo spíše jeho poradci Jelci na tom asi nebyl schopen, a vymysleli skvělou taktiku. Jelcin nečekal až na konec svého mandátu a ke dni 31. prosince 1999 abdikoval z prezidentského úřadu. Podle ruské ústavy při abdikaci prezidenta se jim automaticky stává premiér, tedy v té době Vladimír Putin, a proto tam byl jmenován. A ten již dopředu, při pečlivém plánování tohoto kroku, dopředu slíbil Jelcinovi a jeho rodine, že jim okamžitě po nástupu do funkce udělí doživotní imunitu. Takže nikdo z Jelcinovy rodiny nebude moci být stíhán, ale ani nebude muset vracet korupčně získané miliardy. A stalo se přesně tak, jak bylo naplánováno. Protože po abdikaci Jelcina ze zdravotních důvodů nebyly volby, byl kooptován Putin, samozřejmě okamžitě druhý den udělil naprostý absolutní pardon Jelcinovi a celé jeho rodině, to znamená ta, ten doživotní imunitu. Další prezidentské volby byly pak naplánovány až na 26. březen roku 2000. Po abdikaci se jeltin i jeho, Jelcin i jeho rodina stáhl do ústraní a informace o politickém dění získával od premiéra Michaila Kasjanova, ale k politice se již nevyjadřoval. Byl si vědom své neoblíbenosti. Výjimku učinil v září roku 2004, poté, co Vladimír Putin zrušil volby gubernátorů a nahradil je přímým jmenování gubernátorů prezidentem. A tak Jelcin, tak i Gorbačov, oba dva byli ruským lidem vysoce nenáviděni, tento Putinův krok kritizoval jako posun od demokracie. Boris Jenci, Jelcin pak zemřel na zástavu srdce 23. dubna 2007 ve věku 76 let. A my jsme se spolu, vážení přátelé, ve svém líčení osudu Ruska a jeho vládců, dostali k poslednímu jménu, tedy i k závěru celého cyklu, cyklu Vladimíru Putinovi. A tak se do toho dám. Vladimír Vladimirovič Putin se narodil 7. října 1952 v Leningradu. Nejdřív se podívám na jeho mládí a život a pak teprve se dostanu k politice. Na přání své matky byl tajně pokřtěn, neboť v době jeho narození to nebylo žádoucí. O jeho křtu nevěděl ani jeho otec, který byl členem komunistické strany Sovětského svazu. Občas se spekuluje o etnickém původu Putina. Hovoří se o tom, že Putin je veps. Vepsové jsou ugrofinský národ, žijící v Rusku v oblasti Ladožského a Oněžského jezera v Kale, Karelii, ale potom i v oblasti Leningradské a Volgogradské. Když se ale na jeho původ novináři zeptali, Putin neodpověděl. Na tyto a podobné dotazy neodpovídala ani Putinova prezidentská administrativa. Faktem ovšem je, že Putinovi rodiče pocházeli z vesnice Pominovo, nedaleko Tveru, tedy v regionu, který je znám jako sídlo Karelů, což je také ugrofinský národ, tedy Karelové jsou ugrofinský národ, samozřejmě. Oba jeho rodiče byli dělníky, Putinův otec bojoval jako voják rudé armády ve velké vlastenecké válce a byl těžce raněn. Matka prožila celé těžké období při obležení Leningradu. Putinovu babičku zabili němečtí vojáci a všichni jeho strýcové z matčiny strany zahynuli na frontě ve válce. Vladimír Putin se 28. července 1983 oženil s Ludmilou Alexandrovou Škrebněvovou, učitelkou francouzštiny a španělštiny, bývalou letuškou. Mají spolu dvě dcery Marii, ta se narodila v roce 1985 a Jekaterinu, ta se narodila v roce 1986. V roce 2014 se ale manžele Putinovi rozvedli. Po rozvodu byl poté Vladimír Putin viděn často velmi často ve společnosti ruské gymnastky Aliny Kabajevové, a později se šířily pověsti o blízkém přátelství Putina a Wendy Dengové, ex-manželky mediálního magnáta Ruperta Mardocha. Ovšem jsou to jen nepodložené domněnky. Vladimír Vladimirovič Putin po střední škole vystudoval na Leningradské univerzitě právo a studium ukončil v roce 1975. Již během studií se stal členem sovětské tajné služby KGB a zároveň členem komunistické strany. Tím zůstal až do roku 1991, tedy do doby rozpadu Sovětského svazu. V letech 1985 až 90 působil jako agent KGB v NDR, konkrétně v Drážďanech. Zabýval se především průmyslovou rozvědkou. Během svého pobytu v NDR se naučil výtečně a plyně německy. Po zániku NDR se Putin vrátil do Ruska a dál působil ve svazku KGB. V roce 1991 Putin opustil na vlastní žádost KGB a nastoupil na odbor vnějších vztahů na Petrohradské radnici, kterou v té době vedl velmi známý Anatolij Sobčak. Během pokusu opuč proti Michailu Gorbačovovi v roce 1991 se Putin postavil na Sobčakovovu a Jelcinovu stranu, což mu po potlačení puče velmi pomohlo v další politické kariéře. V roce 1998 byl osloven, aby opět vstoupil do tajné služby, která se již nyní nejmenovala KGB, nýbrž FSB, a dne 25. července 1998 byl jmenován šéfem této tajné služby. V jejím čele pak stál do srpna 1999. Impulzem jeho politické kariéry se v roce 1999 až 2000 stala druhá čečenská válka, kdy byl pověřen řešením této situace. Byl úspěšný, protože značná část čečenských muslimských separatistů v čele s Ahmatem Kadyrovem přešla díky Putinovi během této druhé čečenské války na stranu Ruska a sám Kadyrov byl později jmenován Putinem hlavou čečenské zprávy, a je nutné dodat, že si Kadyrov dokázal v Čečensku udělat pořádek a je tam již dlouhou dobu naprostý klid. V této druhé čečenské válce zvolil Putin tvrdý postup, který vedl ke konci války, ale také mu zajistil v širokých vrstvách ruského obyvatelstva nesmírnou popularitu o tom, jak a proč se stal Putin nejdříve premiérem a po abdikaci Jelcina automaticky prezidentem a proč tomu tak bylo, se mi říkal. Pak 26. března proběhly prezidentské volby a Vladimir Putin s ohromným náskokem vyhrál, stejně jako volby před jeho druhým volebním mandátem. Poté, jak nakazovala tehdejší ústava Ruské federace, musel na jedno volební období přepustit místo prezidenta Medvěděvovi a sám byl opět toto volební období ve funkci premiéra. Ale fakticky, fakticky vládl federaci, ruské federaci on. Za vlády Vladimira Putina se Rusko velmi rychle vymanilo z 15 let trvající hospodářské krize. Všechny problémy svazující ruskou ekonomiku, do kterých Rusko zavlekl Jelcin, se sice ještě vyřešit nepodařilo, ale i tak i zahraniční ekonomové hovoří o Putinově ekonomickém zázraku. Hlavní jeho zásluha ale spočívá v tom, že za dobu jeho vlády, tedy od roku 2000 do dnes, tedy za 22 let, učinil opět z ruské armády velice silnou armádu a z Ruska za Jelcina se pomalu rozpadajícího státu učinil opět Putin světovou velmoc. Asi největší krizi vlády Putina zaviděla nehoda a tragédie atomové ponorky Kursk, která se udála v roce 2000, krátce po jeho zvolení. Tehdy se do Putina v médiích jim vlastněných tvrdě pustil oligarcha Berezovský, kterého Putin považoval za přítele. Proč to Berezovský udělal, se neví. Ten mediální tlak kvůli Kursku však byla jen záminka oligarchy již v roce 2000, totiž Putin nastoupil cestu zamezení absolutního vlivu oligarchů na ruskou politiku a to se jednomu z největších oligarchů Ruska, Berezovskému, samozřejmě nelíbilo. A tak se rozhodl, jak to měl ve zvyku, k boji proti prezidentovi. Jenomže se v Putinovi ale zmílil. Zatímco Jelcim před oligarchy couval a šel jim na ruku, Putin tomu rázně utěl tipec. Následně byly Berezovskému prokázány podvody při získávání nesmírného majetku, byl zbaven podílu v televizi, aby nemohl ovlivňovat veřejné mínění, a soud ho začal stíhat pro vytunulování automobilky AvtoVaz, kterému bylo soudem prokázáno. Berezovský proto převedl ohromné částky z Ruska do zahraničí a emigroval. V nepřítomnosti byl odsouzen ke 13 letům vězení a pak následně prohrával jeden soud za druhým. Není divu, všichni oligarchové v zemích bývalého socialistického tábora totiž získali své miliardy nečestným způsobem a tak byl ve velmi špatném, tedy berezovský, psychickém stavu. Byť získal v roce 2003 ve Velké Británii politický azyl, samozřejmě jenom kvůli jeho penězům, v bezpečí se necítil. Podle BBC jen v roce 2011 přišel v soudních sporech o více než 3 miliardy korun, tedy peněz v přepočtu na naše koruny, aby jsme to mohli více rozuměli. A nebylo to zdaleka všechno. A pak nále Berezovský, tento oligarcha židovského původu, 23. března 2013 v Ascotu v Británii zemřel. Britská policie tehdy uzavřela vyšetřování jeho smrti jako sebevraždu. A Putin v boji proti oligarchům pokračoval dál a některé z nich dokonce dostal do tepláku. Zároveň však neustále stoupala ekonomika Ruska. Začala jeho úzká spolupráce s Čínou, kdy oba tyto státy společně s Indií nakoupili takové zásoby zlata, že dnes kontrolují jeho obchod na světě, zvláště pak, když zavádějí zlatem kryté měny, což znamená fakticky dedolarizaci měnové, Měnového světa, a tudíž by to znamenalo i konec nadvlády USA, konec hegemonie, světové hegemonie Spojených států. A proto se začala od roku 2014 soustavná a zvyšující se kampaň proti Rusku. Jako velmi účinnou zbraň použila administrativa USA Ukrajinu, kde spustila krveprolitím Majdan a změnu vlády prakticky pučem čímž se již od roku 2014 začalo eskalovat napětí USA vůči Rusku. A tato averze byla zdůrazněna úspěchem ruské pomoci a nutno říci, že oficiální pomoci syrské vládě v boji proti islámskému státu. Celá tato situace je vyhrocována USA a jejími satelity, včetně NATO a EU, v současné době je prakticky Ruská federace ve válce s USA a státy NATO, ale i Evropskou unii, i když se tato válka vede pomocí ukrajinské armády. Osobně je mi nesmírně líto ukrajinského lidu. Je na tom, a to již v době před válkou, mnohem hůře než nejchudší státy Evropy. Zatím bylo tím nejchudším státem Moldavsko, ale nyní už to je a znovu to opakují, že již z období před válkou právě Ukrajina a to, na tom byla Ukrajina v době rozpadu Světského svazu, snad ještě lépe ekonomicky než Ruská federace. Měla nejen bohaté zásoby nerostných surovin, ale měla i rozvinutý průmysl a zemědělství, včetně průmyslu leteckého a vesmírného, tudíž měla na startovní čáře samostatnosti ty nejlepší podmínky. Jenomže se tam náhle objevila první serešem organizovaná a placená oranžová revoluce. K moci se dostali lidé, kteří začali svou zemi drancovat hůře než azijští nájezdníci v minulosti a rozprodávat takovým způsobem, že dnes ukrajinskému lidu v jejich vlastních zemi nepatří ani půda, na které kdysi rostly bohaté úrody. Nebudu nyní hovořit o probíhající válce na Ukrajině. Jen se zmíním o tom, že ona neustále omílaná anexe Krymu Ruskem je zcela úmyslná a účelová lež ve snaze co nejvíce Rusko očernit. Krym měl totiž vždycky i zetrvání Sovětského svazu autonomii. Měl svou samozprávu, zákony a specifika. A jedním z nich bylo uzákoněné referendum. Tento zákon o referendu byl začleněn i do nové ústavy Ukrajiny, a přesně podle tohoto zákona proběhlo referendum na Krymu v době rozpadu Sovětského svazu, ve kterém se téměř většina, Krymanů ve kterém se většina Krymanu k Ukrajině. Nevěděli, co je čeká. To bylo v roce 1991. Ale tak přesně opět podle tohoto zákona proběhlo referendum na Krymu, ve kterém se téměř 90% obyvatel vyslovilo pro začlenění Krymu do Ruské federace. Některé agentury a některé prameny hovoří dokonce o 94% pro začlenění Krymu do Ruské federace. Na rozdíl od uznaného samostatného státu Kosovo, které bylo ukradeno Srbsku, aniž by se tam referendum kdy konalo, tak tady to bylo všechno podle ukrajinské ústavy. Ale tam je nyní v, tém, v tom Kosovu obrovská základna americké armády, snad největší v Evropě, a tak je to všechno v pořádku. V tomto obsáhlém cyklu, vážení přátelé, jsem dospěl k závěru. Vím, o posledním vládci Ruska Putinovi bych mohl hovořit dlouho. Ale vy, kteří posloucháte mé cykly další dobu a pravidelně víte, že v podobném cyklu američtí prezidenti jsem tomu současnému Joe Bidenovi také věnoval jen malou část, protože na hodnocení vládnoucích prezidentů je čas až po té, co dovládnou. A takto jsem proto přistoupil i k Vladimíru Putinovi. Co říci na závěr? Není v Evropě a snad ani na světě stát, který by čelil v historii Tolika nebezpečím, útokům, napadením a snahám o zničení jako Rusko. V tomto cyklu jsem hned na začátku hovořil o mnoha nájezdech různých národů právě na Rusko, od azijských přes turecké až po evropské. A všem těmto nájezdníkům, útočníkům a válečníkům šlo o jedno: o nesmírně bohatou zem na přírodní zdroje surovin a o zotročení pracovitých lidí. Od počátku dějin tohoto státu až po dnešní dny čelí Rusko neustálému tlaku. Zatímco v počátcích existence ruské státnosti čelili vládci a lidé nájezdům a útokům především z Ázie, v posledních dvoustech letech musí čelit útokům především z Evropy a USA. Vždyť anglosasové usilují o toto území tak moc, že prakticky vyprovokovali dvě světové války a vždy bylo jejich cílem zničit a ovládnout Rusko. Zatím se to nepodařilo. Ač mělo ve svém čele několik vůdců, kteří byli buď poplatní, například Lenin či Hruščov, anebo přímo dosazení západními tajními službami, například Lenin nebo Gorbačov s Jelcinem. A všimněme si ještě jednoho poznatku. Na koho se nejvíce v souvislosti s Ruskem teď nadává? Je to první vůdce Ruska, který změnil dějiny a zavedl nový společenský řád Lenin? Nikoliv. Neslyšel jsem, že by se v ně, proti němu vedlo tolik Filipik jako proti jiným. Není se co divit, říkal jsem, a vyplývá to z historicky doložených faktů, že v roce 1917 vezl z Německa do Ruska dva vagony plné zlata, aby za něj změnil ruské impérium a hlavně, aby ukončil první válku na východní frontě a Lenin poslušně poslechl. Breslitevský mír byl pro Rusko to nejhorší, co ho mohlo při praktické kapitulaci potkat. Takže se dnes na Lenina nenadává. Nadává se na Hruštěva? Také ne. Vždyť to byl také za západu. A co Brežněv? Tomu se vyčítá jen rok 1968 a vpát k nám. Ale jinak nic. Nejvíce nenávidění jsou dva vládci Ruska, Stalin a Putin. A proč? Oba dva jsou v případě Stalina už v minulém čase vlastenci. Oběma šlo o to, aby se Rusko stalo světovou velmocí. A oběma se to podařilo. Když jsem říkal, říkal v některé z minulých částí hodnocení Stalina Churchillem, a ještě jednou je zopakuji: Churchill totiž prohlásil o Stalinovi: Stalin převzal zemi kde se oralo dřevěným rádlem a předal ji jako atomovou velmoc. Tak toto řekl člověk, který nenáviděl komunismus do morku kostí a v roce 1945 i hned po skončení druhé strašlivé druhé světové válce horoval o okamžitou válku anglosasů za pomoci hitlerovských zajateckých hord proti sovětskému svazu. A Putin, převzal po lidem a národem nenáviděném Jelcinovi, který jako jidáš rozprodával, či, či spíše rozdával nesmírné ruské bohatství západním korporacím, takže se Rusko za jeho vedení dostalo téměř k bankrotu. Ten bankrot byl tak vysněný západem. A Putin, ten za 22 let udělal z Ruska opět světovou velmoc, která tolik leží v žaludku těm, kteří by si konečně tuto zemi už rádi rozparcelovali. Nám všem, když si přejeme klid k normálnímu životu na této planetě, nezbývá dnes jen věřit, že jsem šílenci, kteří sní o jaderné válce s Ruskem, že se šílenci, kteří sní o jaderné válce s Ruskem, přece jenom uklidní a nechají světu šanci na další pokračování života. Vážení přátelé, to byl poslední slova o cyklu dějiny a vládci Ruska. A já vám teď na příští týden už můžu, můžu avizovat, že jsem začal pracovat na dalším poměrně, no, ne poměrně, ale velmi obsáhlém cyklu. A ten cyklus je, má název Nejstarší říše světa. A mohu vám říct, že při schánění informací jsem se dostal k informacím, o kterých jsem vůbec nevěděl, a o říších, o kterých jsem vůbec nevěděl, že tady byly. Takže od příštího týdne budu číst další rozsáhlý cyklus o nejstarších říších světa. Ode mne to je pro dnešek všechno. A protože jsem nedohrál mezi oběma pořady, Písničku, nebo Jarka Nohavici o panu prezidentovi, tak když jsme hovořili o Putinovi a před ním o Jelcinovi, no tak si taky tou písničkou zaspomínáme na našeho bývalého prezidenta Havla. Takže já se s vámi loučím a do 20. hodiny si pustíme tuto Nohavicovu píseň.